Tak jo, hnedka na začátek tady mám pár věcí. Především potřebuji na tomhle video nazbírat nějaký lajky, zhlédnutí, odběry, protože podle mých statistik se bohužel trochu obávám, že by mohl přijít shadow ban. Takže pokud u mě nemáte odběr, tak mě ho prosím dejte, můžete na tomhle video nasázet nějaký lajky anebo ho sdílet. Díky. Ale abych se už věnul na recenzi, tak čau lidi, tady Arex, já vás vítám u dalšího videjka a dneska jsem tady především kvůli tomuhle. Dneska se totiž podíváme na lehátko Mimardi Camocoat Fle Chest a pokusím se co nejvíc upřímně. Tohle video je tu přeci jen od toho, abych se pomohl rozhodnout lidem, kteří se potom na lehátku koukají. A hnedka ze začátku bych zmínil bezkolbovou konstrukci. Tahle vlastnost se dá vyvodit už z názvu lehátka a pro ty, kteří by nevěděli, co to z uživatelského hlediska znamená, tak to znamená to, že to lehátko nemá klouby. Nečekaně. Pro vás to znamená, že vás nikde při spaní nebude nic na lehátku tlačit a skládání a rozkládání lehátka se taky stane trošku rychlejším. Ale v dnešní době je to už u většiny lehátek standard. Dál se zmíním o nohách tohohle z toho lehátka, který mají stejný vysouvací mechanismus jako moje Kteslo Mimardi Camocoat Quattro, na který mám mimochodem taky video na kanále, takže potom to se na něj můžete jít podívat. A znamená to, že má takzvaně vystřelovací nohy a to ještě s klasickými Mimardi patkami proti zabodření do bahna. Stačí tudíž pouze podržet páčku, noha se sama vysune, pustit páčku a noha se sama zaaretuje. Já jsem si pořídil lehátko s 6 nohama, ale dá se pořídit i 8 nohá varianta. By the way, 6 nohá unese 140 kg a 8 nohá 160. A taky to, že má lehátko teleskopické nohy, znamená, že má nastavitelnou výšku. Logicky. A to konkrétně od 37 do 52 cm. Takže při maximální výšce zvládnete pod lehátko dát v biváku spoustu věcí. A lehátko je i poměrně velké, konkrétně 210 cm dlouhý, 86 čísel široký a výšku jsem ji zmiňoval. Přepravovací rozměry jsou pak 93 na 80 na 30 čísel. A váží 8,7 kg. To jsem by the way navážil já. V některých e-shopech udávají 8 až 10 kg, z čehož jsem byl popravdě celkem zmatený. Ale tak, co už. A když už známe parametry, tak přichází zásadní otázka. Dá se na tom ležet? Odpověď je jednoduchá. Leží se na tom fakt hodně dobře. Na svojí cenovou kategorii je zde velmi pohodlná tlustá madrace potažená flísem v camocoat stylu, který je u Mimardi exkluzivní, plus i vyměnitelný slušný polštář. A taky samozřejmě možnost utažení lehátka pomocí lana na spodní straně. A ano, říkám lano, spíš takový elastický lano, jelikož guma tady není, nebo tady já bych tomu neříkal guma. Lehátka s gumou se fakt hodně propadají, většinou jsou ty levnější a to se u tohohle z toho neděje. A když už jsem se dostal k tomu utahování lehátka, tak bych vám dal jednu takovou radu. Předtím, než na tomhle lehátku budete poprvé spát, tak si na něj zkuste lehnout na 10-20 minut a zkuste si zjistit, jak moc si ho máte utáhnout, jelikož já jsem se na něj lehnul, říkal jsem si, že je to OK, ale po 10 až 20 minutách mě začaly bolet záda, protože oni to dodávají úplně povolený. Tak jsem si to trošku dotáhl a pak už to bylo OK. A taky už jsem se nebál se na tom dát svůj první testovací spánek. A vyspal jsem se na něm opravdu krásně. Takže pokud hledáte kvalitní levné značkové lehátko, tak tohle to vám můžu jedině doporučit. Ale abyste opravdu věděli, do čeho hrete, tak tady musím zmínit jednu takovou drobnost. Jelikož už mám s tímto typem vysouvání noh zkušenosti, protože už nějakou dobu mám to svoje Kteslo, u kterého je to úplně to samý, tak doporučuji dávat si pozor, abyste si tu vysouvací část noh moc nezašpinili. Když se do toho samovysouvacího mechanismu totiž dostane nějaký bordel, tak se to může trošku sekat. Je to sice fakt takovej detail, ale zmínit jsem to chtěl a teďka už jsem řekl snad všechno. Takže pokud se vám videjko líbilo, tak můžete sdílet, lajkovat, odebírat, ať mě nesmažou a uvidíme se u dalšího videjka. Loučí se s váma Rex, zatím čau.